třetím místě se umístila Míková Zuzana. Ne, počkej tam dopředu, přesně tak. A teď neřeknu vám, kdo je první a kdo je druhý, ale někde mezi prvním a druhým místem se umístil Jakub Fabián a Anička Mrázová. To bylo takové obou stran žena. OK. Teď jsem nechtěl podcenit, ale... Takže, kategorii Coffee in Good Spirits pro 2013 a právo reprezentovat Českou republiku na mistrovství světa ve Francii, v Nice, na konci června, má Měl váličku, Aničko, ty máš váličku, a ještě něco. Ne? Tak pro prvního, dobře, no. Tak prvního máme s kloboučkem. Takže, gratulace, Jakubovi. Jo, nepoďte si určitě takhle věci.